Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné princezny. Pojď ven, ty lumpice, pojď. Pojď ven, pojď papat, pojď. Pojď papat, kaní, kaní, pojď. Já jsem tě chtěla natočit, jak tady krásně se procházíš. Pojď za mnou, pojď. Pojď, ono je to mazlidlo, tulidlo, ale pozná to, že teta drží v ruce, takovýhle jakoby foťák a zkrátka dobře schovalo se nám to, kočička jedna krásná. Tak k tetě se má, já už si ji hladím, holčičku. Je taková zdrženlivější, ale už tady papala, už tady čekala na tetu a schovala se nám do toho, do budky, takže zkrátka dobře, řekneme si jen narychlo. Kaňka srdíčková, nádherná kočička, přišla s vážně poraněnou tlapičkou. Nakonec jsme kočičku vykastrovali, vypadalo to na amputaci, nakonec jsme nožičku nechali a uvidíme, jak se bude situace vyvíjet, jak se bude kočičce chodit, protože to ošklivé místo se jí zahojilo. Měla tam opravdu, má tam jenom jeden prstík, kus tlapky je pryč, ale uvidí se. Ta, co se týče vlastně amputace, ta ještě stále může přijít. Není to vyloučený, ale dali jsme holčičce šanci, protože ta tlapka se začala krásně zatahovat. Uvidíme. Ještě uvidíme, aby se to neodírala v prostoru, až bude chodit. Jinak já dám Kaňce asi čas a klid, protože, jak říkám, jak vytáhnu foťák, tak prostě se dějí věci a kočička zaleze. Nevadí, chtěla jsem vám ukázat i tu tlapičku, jak ji visí, ale myslím si, že příležitosti, doufejme, bude ještě dost. Mějte se, pacáte se, naschled.